Malířský kurz dospěl do cíle, rozdávalo se vysvědčení. Malířské kurzy v Petrovicích u Karviné se těší velké oblibě. Jeden z nich právě nyní v lednu vrcholil. Poslední závěrečná lekce čtvrté řady kurzu malování a kresby s panem magistrem Tomášem Osizlokem. Takže dneska se s umělci rozloučíme. Pro 20 kurzistů, z toho i s polskými zástupci, byla připravena poslední speciální hodina. Symbolický přípitek, koláčky a takový malý dáreček, který jsme nachystali na závěr kurzu. Vše bylo z dozvuky projektu. Tentokrát to financuje obec Petrovice u Karviné, vzhledem tomu, že tento kurz se konal v rámci udržitelnosti projektu Synergie integrace společnosti a institucí pohraničí Godova a Petrovic u Karviné. Zájem o kurz je vždy enormní. V určité chvíli už musí kurzisty odmítat. Tento ročník tak nalákal na malbu olejem. Někteří měli šanci si poprvé vyzkoušet malbu olejem, takže myslím si, že obrázky vznikly úplně nádherné. Některé jsou opravdu velice profesionální, takže myslím si, že kurz byl velice vydařený. Vše bylo rozděleno do 10 lekcí. Na prvním kurzu jsme dělali základy kresby, pak další kurz byl malování akrylem a teď jsme zvládli další techniku a to je olejomalba. Nároky na kurzisty se zvyšovaly a postupně namalovali opravdové skvosty. Zpočátku zátiší, takové jednodušší motivy a potom jsme se už věnovali složitějším, jako je krajina a v některých případech abstrakce anebo portrét. Kurz se mi líbil hodně, poznala jsem tu nové lidi. No a naučila jsem se pracovat s olejem. Skvělý jako vždycky a naučila jsem se tady pracovat s olejem. Výsledkem kurzu je vždy krásná výstava. Chystáme zhruba březen, duben, ještě nevím konkrétně datum, tak budeme vlastně zase mít výstavu těch prací, které vznikly tady v tomto čtvrté řadě toho kurzu. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková. Poslední lednový den je v myslích všech školáků spojen v letošním roce s pololetním vysvědčením. Zvláště pro prvňáčky je to velký den. My jsme s kamerou navštívili základní školu v Dolních Marklovicích. Ten půl rok určitě byl pro všechny náročný, než si zvykli na nový režim, ale dneska budou odměněni všichni krásnýma jedničkama, takže budou mít určitě doma radost. Během této doby zvládli žáci prvních tříd opravdu velký kus práce. I za to vděčí svým pedagogům. Za prvního půl roku se děti naučili číst slabiky, slova, přešli jsme z živé abecedy na slabikář, naučili se psát první písmenka a už dokonce píšeme i věty. Ale také jsme byli v knihovně, byli jsme v divadle, děti měli bruslení, takže určitě si ten první půl rok užili. Konkrétně zde se děti můžou těšit na dlouhé volno. Teď je čekají v pátek podzimní prázdniny jednodenní a příští týden na to navazují jarní prázdniny, takže si odpočinou a půjdeme vzhůru do nového pololetí. Plány jsou také na další půl rok. Budeme číst ve slabikáři, který musíme tady dokončit do konce školního roku a naučit se psát všechna zbývající písmenka. Čeká nás taky škola v přírodě na Hrádku, na kterou se moc těšíme, kde pojedeme v třídy první A i první B. Přestup ze školky do školy je vždy náročný, ale díky podpoře rodičů a pedagogů děti vše zvládly na jedničku. Děti byly úžasné, určitě to neměli jednoduché, museli si zvyknout z toho školkového režimu se usadit do těch školních lavic. Ty první 2 měsíce byly asi nejtěžší pro nás, pro všechny, ale zvládli jsme to krásně a krásně se děti zadaptovaly na školu. Dostala jsem jedničku, ale jednu dvojku. Mně se líbí vysvědčení a naučila jsem se tu číst a psát. Naučil jsem se, že se máme dobře chovat, naučil jsem se hodně cvičit a pak ještě, že máme tu nejlepší paní učitelku. Vše oslavili dětským šampaňským, které bylo tou správnou sladkou tečkou za tímto významným dnem. Z Dolních Marklovic, Markéta Plačková.